Takže ahoj, v tomhle videu se podíváme na všechny produkty, které mi v rámci teďka měsíce a půl dozadu přišly. Rozebereme si to, já řeknu, za kolik jsem je kupoval, za kolik se aktuálně pohybujou a prostě jdeme na to. Důležité je samozřejmě taky říct, že to, že tady vypíchnu nějaký produkt nebo vám ho ukážu, neznamená, že jakoby doporučuji aktuálně, abyste běželi a koupili si ho, jelikož já jsem to kupoval prostě ten měsíc dozadu a ta cena mohla být prostě jinačí, to si samozřejmě všechno řekneme. A neříkám prostě, že to za aktuální cenu, za kterou se to dá sehnat, doporučuji, jo. To prostě neříkám, jenom vám chci prostě ukázat ten nákup. Takže, jako první boxík, tady mám taky krásný Pikachuvé boxík, kde nalezneme Mimikyu v Cosmic Holu a Pikachu ve Včku. Ta selekce boostrů je naprosto skvělá, jakož já miluju Fusion a tady mám rovnou 2x Fusion. K tomu tam máme 2x Brilliant, což jako jsou to extrémně prémiový sety. Fakt jako pecka. A mně se tady ten boxík povedl sehnat za 1350 a aktuálně jde za 1900. Což je trošku škoda, jakože jsem těch boxíků chtěl vzít víc a nakonec jsem se k tomu moc neměl, no a za tuhle cenu už to já prostě znova brát nebudu, jo. Už mi to prostě nevychází jako ani ty perpeky. Myslím si, že tady byla nějaká přidaná hodnota za ty proma, prostě za ten seal, takže nějaký 2 eura, což jsem prostě vzal a jak vidíte, vyplatilo se. No jinak samozřejmě všechny ty boxíky, co mi přišly, mám do sbírky, takže to je taky samozřejmě důležitý zmínit. Jinak další věc, co mi přišla, Fusion, skvělá věc, prostě One Pack Blister, jenom takový něco maličkýho. Je tady prostě Tepik, Cosmic Holo, Dragonite Coina a je to prostě nádherná věc. Kupoval jsem ji za 600, furt jde sehnat za 600, jo. Což já asi ještě nějaký vemu, jelikož se mi to fakt líbí a Fusion je strašně dobrý set a prostě víte jak, prostě čím víc, tím líp. Jo, jinak když si vlastně vemete, že tady zasílovaný jeden pack vychází na 600 korun a v tom boxíku máte 2 a jste vlastně na 12, jo. A pak jakoby ty 200 za 2 brilianty, to je prostě šílený. Jo, i když samozřejmě, jo, prostě před tím měsícem třeba i ten blister byl levnější, to už si zas tolik nepamatuju. Jako další věci, co mi přišly z mýho hodně oblíbeného setu, který se brzo blíží konci, no a je to samozřejmě Paldean Fates. Samozřejmě prostě můj oblíbený Mew, Shining Mew, k tomu samozřejmě ty krásné karty, prostě Gardevoir, Charizard, prostě Full Arctic Mew a pak i ty Baby Shiny jsou nádherný, no prostě Paldean Fates je petelice, já ho mám hrozně rád. Ještě jsem teda chtěl říct nějaký, tady už samozřejmě na takový resty, prostě už je to takový dohánění, jelikož ten set za chvilku fakt končí a bude mít boom. Tady ty 2 blistery, každý se mi povedl sehnat za 1200 nebo no 1200 až 1300 nějak tak, něco mezi, to nemám úplně tady dobře zapsaný teda. A aktuálně jdou za 1701, jo, takže prostě za těch 1700 já už do toho nepůjdu na další, ale tyhle 2 mi krásně stačí, prostě jenom takhle do sbírečky. Krásný proma, Baby Shiny Meshiv, tady Fidoof, nádherná to věc. Tak. Když mluvíme o tom Paldean Fates, tak samozřejmě nesmí chybět nějaká pořádná větší kolekce, že jo. Tady máme 8 balíčků, což je jako fakt velká věc, ten box je těžký, což nechápu proč, protože jakoby to nemá být zas tak těžký. Upřímně mě strašně jakoby láká, jakoby já mám normálně pocit, jak kdyby to bylo jaký závažíčko. Fakt je to neskutečně těžký na to, že jsou tam prostě jenom 8 boostrů a nějaký prostě karty navíc, jo. Prostě fakt je to těžký a já nechápu proč. Možná by do toho prodejce dal bombu, to brzo zjistíme. No a jinak samozřejmě, jo, prostě tady ty krásný Baby Shiny promo, já se to snažím nějak ukázat, ale já jsem mi zatáhl, aby tady to denní světlo tak nevadilo, ale ono je to taky, že furt tady prosvítá. To osvětlení prostě není nejlepší, já se vám za to omlouvám, snad se to do příště nějak vyřeší. Jo a ten jsem kupoval, abych na to nezapomněl, za 3800, aktuálně jde za 4200. Vím, že teďka vlastně se na CMku objevily nějaký za 3,6 nebo
3,8, já jsem si to snažil nějak získat, ale prodejce mi napsal, že to zlevnil pro nějakýho člověka, se kterým byli domluvený na tom, takže mi to vlastně jakoby nechtěl prodat. Tak. No a jako poslední věc mi tady přišla velká nádhera do sbírky na vitrínku hezky. Takovýhle krásný Anunové a Lugiavé kolekce, kde jim nalezneme 5x Crown Zenith a nějaký typ Proma navíc. Crown Zenith, strašně můj oblíbený set, bohužel jsem toho víc nestihl z Crown Zenithu, ale aspoň jsem prostě sehnal tady to, jo. Tohle je fakt jako nádherná věc, moc se mi to líbí. Kupoval jsem ji za 2,5 a už teďka to stojí nějak 3 000, myslím. A vlastně už tehdy mi to přišlo takový jakoby, že prostě jakoby ten jeden pack šel za 5 kg a tady jich je 5, takže už jakoby za ty loose packy to vycházelo na 2,5. A vemte si, že tady k tomu mám prostě Proma, který teďka sami o sobě jdou okolo 200. Tady prostě jumbo kartu, pin a tady prostě coinů. Jakoby a ještě zasílovaný jakoby navíc, jo. Takže jsem samozřejmě vzal jenom takhle prostě jeden na výstavku, je to fakt krásná věc. Crown Zenith, to bude jednou historická záležitost. No a ještě jenom takový bonus, co jsem dostal k jedné objednávce zadarmo. Takovýhle japonský pack, jo. Je to blister, sice tady není žádný promo nebo nic k tomu, ale je to prostě takhle jakoby zasílovaný v plastu, jestli to jde vidět. A je to vlastně set, který jakoby já vám nedokážu vyslovit, jo. Jakože to prostě čínsky napsaný. Ale vlastně ukrývá se v tom jedna karta, o který já jsem vůbec nevěděl, že existuje. A je to Terra Arcanine v Sarku. Ta karta je moc pěkná, vám ji tady ukážu a vsadím se, že jste ji pravděpodobně jako v životě neviděli, jo. Vůbec jsem neviděl, že by se řešila, ani ta cena není jakoby zas tak veliká, ale to je tak jako... Takový to prostě je. A tady se karta nemá žádnou jakoby anglickou variantu, jo, takže proto samozřejmě není tolik známá, je to prostě exkluzivní pro tenhle set, což je prostě hustý. Takže tak. Jenom taková lehká informace, takový informační okénko. No a to bude do tohohle nákupního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Tady si videa bych chtěl teďka dělat cca jednou za měsíc, za 2, nějak takhle prostě, až se zase uskupí nějaký větší nákup, ať to má nějaký smysl. Jo, takže tak. To bude do tohle videa všechno. Dejte like, napište nějaký pěkný komentář a hoďte samozřejmě odběr. Uvidíme se příště. Zase u nějakého informačního videa o nějakým novým setu.